Baldur's Gate 3. Tak, začal bych tím, že to tady pořádně vykradu. A jasně. Dobrý. Jo, posledně jsem tady nečekaně zachránil toho Halzina, který se ukrýval v tom těle toho medvěda. No a vlastně tohleto hraju hned potom, takže kdybych náhodou tady mlel úplný sračky, tak je to kvůli tomu, že dneska už jsem se té hry nahrál docela dost, ale nemůžu si pomoct, musím pokračovat dál. Speak. Já jsem s tebou mluvit nechtěl, Ezel. Tak, ještě tady vedle. Ono už to asi nikam dál nevede, tady byly akorát ty celý, že jo? Jasně, dobrý. Tak, tím se to asi řeší. Ale prizinky. Otázka je, jestli ho ještě potřebuju, když už jsou tady všichni mrtví. Ale supplies, výborně, to potřebuju. Animal friendship, takže to už bych nepotřeboval jako, ale ono je lepší to mít jako schopnost, protože spolíhat na to, že tady ten předmět nikdy nesundám, asi není úplně dobrý. Tak a teďko se můžu jít podívat už i sem, protože tady už mi v tom nikdo nemá jak zabránit. Dead elf, ten nějaký zahrabaný v tom, ne? V zemi. Decaying legs protrude from the hole. A failed escape, it seems. No, tak to je ovšem smutný. Dáme si investigation, ať přijdeme na to, co se tady dělo, nebo... A tak dál. It seems the tunnel collapsed mid-dig and suffocated him. A crooked heart is embroidered on his left shoe. A zkusíme to vytáhnout. The body comes loose, revealing a tunnel. Perhaps you can escape where he failed. A chci, abych neskončil úplně stejně. Já nevím. To je taková těžká volba. Ale tak jo, dáme si quick save a klidně bych to šel vyzkoušet. Aha. A jak přesně? Třeba těma powderama? Okay. Jo, hele, to by šlo. Já vlastně mám dva ty. A co dokážu udělat nějaký rachot. A kromě tady těch dvou, tak mám ještě jeden. Takhle jsem to myslel, že mám dva způsoby, dva typy. Tady dáme split. Tak, a ty to teďko odpálíš. No a uvidíme, jestli to pomohlo. Pokud ne, tak jsem to tady vyvejstil. Hele. Počkej, tohle to není žádný ale zázrak, ne? Tady jsme byli předtím, kdy tady je ta krysa. Ha. Dobře, dobře, ale pojďme si shrnout, co by teďko šlo dělat. Jít do Moonraceu, nebo Moonraceu, určitě je to možnost, nevím kde to je, ani co to je, a teďko. Vrátit se zpátky do Emerald Grove, já už vidím dvojitě.
No. Asi jo, hele, asi bych se vrátil zpátky do toho Emerald Grove. Protože tam teďko nejspíš bude nějaký bordel, ale ještě předtím bych si dal výlet do kempu. Protože zase by se tady mohly dít nějaký zajímavý věci. A za druhý. No. Dlouho jsem tu nebyl a bude dobrý to udělat. Dobijou se mi ty short resty a tak dále, tak dále. Takže, kam pa to vede vůbec? Aha. No jasně. Když už jsem tady. Já bych jí možná jenom upravil to, tu sračku na té hlavě, co má. Body art. Jestli tady není něco trošku míň nápadného nebo otravného, protože ona jak to má na ten krk, tak to vypadá divně, ale tohle to není špatný. No, tamto bych tu nechal. To je divný. To je nějaký uchylný. A tuto. Tak. Dobrá. Nikdo nic nechce, takže jdeme spát. You carry a Githyanki relic. I will have an explanation, or your head. Walk away. Ty vole, s váma dvěma si tady připadám jak ve Vile vyvolených. To je furt něco. Co se tady děje? No, já vím, co se tady děje, ale klidně mi to můžete zkusit vysvětlit. Lazel thinks I have something important to her people. She's deluded, clear lies. She carries an heirloom of my people. I must know why. Nechybí tady náhodou ten model tý Lazel, nebo co to je? Já nechci s nikým souhlasit nebo ne, já o tom vím sám úplnou piču. A z toho, co jsem se o tom dozvěděl, tak nevím, jestli mi přísluší o tom rozhodnout. The bad blood must be purged. A jewel. Ty si děláš prdel, prosím tě. Ty si pak děláš prdel, Lazel. Ne, tohle to fakt ne. Ne, žádný duely tady nebudou, kurva. You had every chance to look the other way, but here we are. You chose this. Spare me the justifications, coward. Proč tady chybí ten jiný model? Asks, I'll say you were transforming. Don't expect to be mourned. To, že tady chybí model, úplně skurvilo totálně celou tady tu animaci. Jo, ale nech toho, jo, přestaň. Nikomu tím nepomůžeš. Chápu, že jsi ale naštvaná. Chápu to, ale tohle není řešení. She's a liability. It's the artifact we need, not her. Let me up, and I'll show you. Tohle je fakt sračka, ale počkej. Já to zkusím reloadnout, protože to, že tu není Lazel, trošku kurví. Tady immersion do toho. She's a liability. It's the artifact we need, not her. Jo, už je lepší. Let me up, and I'll show you. Can I do that, Lazel? Can I turn my back on you? Never. Thieves aren't afforded such luxury. Loosen the grip on your pride for one blasted moment, won't you? We needn't be enemies. This
plenty of those to go around already. What would you have? That we be friends? Let's not get ahead of ourselves. But imagine what we might achieve if we channeled some of that hostility back at our real foes instead of each ano, other. Ano, ano, přesně tak. They wouldn't stand a chance. Přesně tak, konečně tady někdo řekl to, co já mám na mysli. Děkuju. Tak. Ale, máš něco. Něco pro tebe, hej. Zase na mě sereš. Bylo to vážně nutný. Speak. It is over where I am concerned. Určitě. I will not be bearing the burden of the half-elf's deceit. She was the source of strife. I was the end of it. I suggest you turn your eye of judgment to her. OK, já se jdu promluvit ještě z druhou stranu, až se k tomu vyjádří. Something the matter. No, něco by to bylo. We aren't dear friends now, if that's what you're asking. But I trust we can all sleep a little more soundly in camp now. Ano, takhle. Já nebudu nikoho vyloženě pozorovat, nebo... Ono je strašně jednoduchý říct, já nechci, abyste znova se hádali. Jenomže, co tím docílím? Já tím docílím jenom to, že oni to budou držet v sobě a jednoho krásného dne tady vyjde slunce nad spoustou mrtvol a spoustou krve. To se totiž děje, když někdo v sobě dusí frustraci a tak. To je to, kam většinou vede ta cenzura. Že se všichni na sebe usmívají třeba a pak se povraždí. To je lepší, když se takhle proti sobě postaví, aspoň je vidět, že se tady něco děje. Což ale neznamená, že bychom se tady měli tohleto řešit každý večer. Zkrátka, byl bych rád, kdyby to mohli být všichni přátelé. No vidíš, že to ne. Tak. Já jdu teda spát. Snad už trochu v klidu. Patnáct XPček dokonce. Počkej, co se tady updatenulo? Počkej, ono se ta hra posouvá, i když já spím? Do prdele. Aha. Kurva, všichni na nohy, je potřeba vyrazit na cestu. Tohle není dobrý. Tak, zpátky tady. No to už je lepší, když je to také barevnější. To je mnohem hezčí. A tady si to pamatuje přesně, kde ještě byla skropená krev. I want that gate sealed before they arrive, and we need to talk. To bych řekl. I do not know your metaphor, but if you need help digging, I will find a shovel. Holding up all right? I'm fine. You don't have to keep checking. Wizard of Waterdeep, jo, to se týká toho, ne? Gale'a. Jasně, potřebuješ magický item, hele, něco tu pro tebe najdeme. Sežer tohle. A proboha, vem si nějaký boty, jo, ty je nemáš.
nemáme nic, co by ti mohlo. Možná tuto aspoň. Už je to lepší? Je to lepší. OK. Kdo to tady se mnou mluvil, tu ten? Won't pretend I expected to see you back again. Bloody glad, mind. People are scared. Zevlor's doing what he can, but well, seeing you on the walls might put the steel in their spines. Mine too. Breathe deep and move. Gods, I feel sick. We're not ready for this. Ale jste se mnou, jste. A když přišel zpátky, doufám, že přišel i Halzy, tak to bude v pohodě. A little light, just as the day seems darkest. I'd given you up for dead at the goblin camp. I'm damn glad to be wrong. But what happened? We've seen them massing in the woods. Ano. Okay. Já bych asi úplně, nebo takhle, já bych z toho příběhu vynechal ten malinkatý detail, že to díky mně se dozvěděli o existenci tady toho Grovu. Jo, že ona ta sáza zradila mě a vyžvanila to. Truly, hells, I didn't expect it. We were almost ready to leave. Well... There's nothing for it now. A fight it will have to be. We threw them back once. If you're with us, perhaps we can do it again. Samozřejmě. Se můžu přidat na stranu těch goblinů, to je hustý. Máš nějaký plán? What I have is no choice. We need to thin their numbers quickly if we're to survive. Every ounce of oil that we could spare has been buried out in front of the gate. We'll blow the horn to draw them in and pray our fire arrows strike true. To není špatný plán. Your courage is catching, it seems. Or perhaps I've finally lost my reason. Make what preparations you deem necessary. And then sound the horn. Let's have this done. Tak jo. God, this oil bloody stinks. Čekej, pokud oni přijdou odsaď, neměli bychom ty sudy naházet dolů, náhodou? Jenom takový nápad. Bo aspoň doufám, že přijdou odtamtud. Jo, protože takhle my je budeme moct polejt a zapálit nejspíš. Target is too far, no to je docela blbý. To je gravitace tohle. To jsem moc nevychytal. Tady bych to taky úplně chtěl vidět. Tak to můžou toho zneužít oni. No, to byl jenom takový nápad, blbý. The goblins, do they fight well? Nemám tušení. Some of us have more of that than others. I'll just be glad to live out the day. Co je tady furt ta ikonka toho šípu? Ne, už je to pryč. Obchodník tady byl, kurva. Kurva vole, no jo, to je pravda. Ten byl kde? Ten byl tady, proč je pryč? A proč je to celý červený? Tady.
Please, have you seen Donnie anywhere? Young boy, doesn't talk. We need to get him into the cave before the goblins come. Zkusím ho najít. He's the one who showed us the cave to begin with. We won't seal it up until he's safe with the rest. Podívám se po něm. Když se mluví o jeskyně, to je asi tuto, že jo, myšlený. Donny, ty malej čuráku, kam si kurva šel? Snad ne sem. I'll say one thing for our troop. We're not short on drama. I'm glad Shadowheart and Lazel settled their differences peacefully. A proč mi to teďko vykládáš? Ano. Zpátky k tomu takový, k té naší romantické chvilce. Oh, I was surprised. But pleasantly so. Just like I said, amid the madness that has befallen us, it seems almost out of place to think of a kiss. And yet, now more than ever, it's important to recall what makes us human. A stolen glance, that sudden heartbeat. Sometimes the little things are worth more than kingdoms. They promise things to come. Tak jo, ale teď máme jiný věci na starost. Já si ještě přečtu ten quest, který jsem tady teďko vyfasoval. To je Find Donny a to je... Aha, ono mi to ukazuje zpátky. Tak to asi není tahle ta jeskyně v tom případě. Aha. Čekej. Je tuta. Tak to řeknu. Teď jenom kudy se tam šlo, to bylo někde tady. Jo. V klidu, už na tom pracuju. Tady koukám, skončil rituál. Athander to light, Saluna to guide, Kelimvor to show mercy. What is it? I'm busy. I can pray a lot better than I can use a bow or a sword. I knew I smelled the stink of cowardice. Ale to je jako fakt, měl bys... Je v pohodě se bát, ale nevymluvej se na to, že modlitby ti pomůžou. Sežen si zbraň a jdi kurva něco dělat. Potřebujeme každou ruku. Každý meč, každý šíp. Tak táhni do prdele. Damn you. Fine. I'll see what I can do. Maybe I'll manage to take a goblin down with me. No vidíš. Hele, Donny. Máma tě hledá. Co je? Jo, dobrý. Běží zpátky k mámě. OK. A co se tady děje, kurva? A proč?
I said go away! You people have endangered this sacred place long enough! This door is staying closed until you're gone, one way or another! To se mnou mluví ty dveře, nebo někdo za těma dveřma? Then this sacred grove could be a comfort to them in their final moments. But this door is staying closed. Now leave. Se mnou mluví zasraný dveře. We've been more than generous already. We have to take care of the grove's future. Move away. Ne, to musí být někdo za těma dveřma. Dveře nemluví, kurva, ani tady. This door is A nešlo by to nějak otevřít nějakou páku třeba? By Sylvanas, the old oak, all death begets life. Tak, tady nic novýho? Ne. OK. Tak jdeme zpátky nahoru. A ten quest s tou, nebo s tím Donny ještě není uzavřený, takže bych to šel říct jeho mámě. Že jsem ho poslal, nebo jí, nebo to děcko prostě tam do nějakého toho shelteru. Nebo k nějaký skupince, nebo něco takového. Kde byla tady, ne? No tu už tu není? Ne do piče. Aha. Tady někde? Bo kde to bylo? Tady nahoře, aha. Jo. Jo, hele, Erika. To je ona. Thanks for finding Donny. Knowing the children are safe makes all this a little easier. Super. Nějaký XPčka. Ještě mi chybí hrozně moc. Ale quest je uzavřený. Takže... You know this man's face, but you can't quite place it. He knows you too, judging from his quizzical expression. Blow the horn. The trap has been set. Za chvíli. Thank you for talking some sense into me. I'll do my best when the fighting starts. To je ono, to jsem chtěl slyšet. Look at this place. Like a pen of hogs waiting for the butcher's knife. We need to act. Quiet. Some of the children might hear you. Oh, perish the thought they overhear a little honesty once in their short lives. Another word and it won't be the goblins you have to worry about. Enough, both of you! Ano, battle formation. That's to say, me at the front while the others stay back and do as I say? Jo, to by bylo úplně skvělý. Just for once, you insufferable oafish! Stop it! Listen to someone else for once! On bude stát vzadu, protože musí kástit, aby budete mu dělat prostor. I can live with that. I hope. What about you two? Fine, as long as I don't have to listen to any complaints in the meantime. So be it. I'll take a mediocre plan over nothing. Tak, super. Co tady? Bába kuřenářka zmizela? Let's just stick to the plan, now that we have one. Agreed? Agreed. Roland?
Fine, fine, agreed. Výborně, tak. To tady projdu, do každého trochu kopnu, aby se probudil a uvědomil si, že tady nemáme čas trácet čas. Co je to tady za dveře vůbec? Ale. I can't believe they just left. Leave it, son. No. Our so-called kin fled the moment their tails were in danger. Icaron, we're in for a hell of a fight. Focus on the matters at hand, not the ones you can't fix. Some of the others took off in the middle of the night, left their own kin to fend for themselves. To jsou ale zmrdí. The fools. They'll never make it to Baldur's Gate on their own. Which is their problem now, not ours. Exactly. And look, we're not on our own, are we? Not anymore. I know. Thank you for not running like the others. No, to není zač, to je tak nějak samozřejmost, ne? You don't owe them anything. But can you really blame them? Je ten Halsey vůbec? After El Torel? We can't run forever. I wish I could help on the walls, but I wasn't a soldier, really. Just a trumped up guard. I can't. I'm sorry. No tak. Kdyby si chtěl, tak to dokážeš. Someone decided we were the best suited to see to any wounded. Better all round if you keep everyone in one piece up there. Trust me. Told you to get out while you could, didn't I? Should have taken my own bloody advice. Proč tady mám všichni tu debilní overlay, to jsem něco zmáčknu. Mě to trochu sere. Že to tu je. Čekej, tyjo. Nebylo to nikde tady, možná, že jsem to omylem zapnul nějakou krávesovou zkratkou. Nebo ne? Danis can hunt. Sharp as an elf with that bow, aren't you, love? Well, in a pinch. Je to možný? Rabbits don't shoot back, do they? Interface možná. No je to takový divný, takový rušivý, no. Já nevím. I naši jsou, to je divný, to takhle nebylo. Jak se to musí dá vypnout? Prdele, ty vole. Nedá se tady nikde vyhledávat, já to úplně nesnáším, když se to takhle. Když to má tu debilní skurvenou auru. Highlights? None. We'll be back on the road soon, girl. O, tak to budu řešit potom. You were a fool to come back here. Alan, hovno. Everyone, stay close. This place is cursed. No, we can talk after this is over, if we're alive. No, dobře. First druids, and now goblins. Lady Doom really has it out for us, doesn't she? No, já doufám, že by... Nebo ona teda jedna řekla, že asi bude léčit, nebo co. Ale že zbytek nemá v plánu se tady schovávat potom, až přijde na věc. Co to tady za kravál? Za křik. Jsem celek, že ta bitva už začala. Naštěstí to vypadá, že ještě ne. Tak jdeme na to, zahájíme bitvu.
Kde je ten Halsin? On se nepřijde, on asi jde do, rovnou do toho Moonshineu nebo co, ne? Ale mě to sere tohleto trochu. Kurva, čekej. No, to je ono právě. Ký? Ježiši Kriste, fakt že... Ta Tilda. Tilda Ký to dělá. Aha. Tak, menší pauza, protože čekám, že tady vypukne docela velký nějaký boj. Ještě mě napadá. Nějaký rozmístění. Asi bych je odpojil od sebe, ať nejsou všichni na jedné takhle straně ve skupince, to je asi pěkná píčovina. A možná mě napadlo, dají se ty sudy vzít sebou? Dají. Ačkoliv to asi není úplně dobrý, to sebou tahat, protože je to těžký. Tak, kdo tady má nejvíc? Hele, ty bys to mohla vzít. Vem to sebou. Ale furt můžeš běhat, výborně. A vezmi tuto. A jdeme, no to dobře. Už sice nemůžeš běhat, ale s tím se počítá. A vezmi to sem dolů. Ideálně trošku pohnout, jo, tady je žebřík naštěstí. Tak, to je dobrý. Tak. A někam sem, dolů, když oni budou chtít zaútočit. Kudy oni půjdou? Oni budou muset přes tu bránu, která se doufám zavře. A jinak dá se to nějak obejít? Nedá se to obejít, co? No ještě by mohli horem, když někdo bude skákat nebo se teleportovat, tak to taky nebude úplně dobrý. Ale dobře. Ale tuto sem někam vyhoď. To je mi jedno, že je to far, tak to vyhoď ven. Taky? Tak. Ježíš, nemůžete chvilku, ona ti řekla kompliment, tak si toho váš kurva, přestaň se tady. Ach jo. Tak, no třeba. Tak zpátky nahoru. To je trošku zvláštní. Dobře, možná buď je to nějaká chyba, nebo... Škrýt nahoře je to, ne? Tady ještě byl nějaký most. Jak to, že to tu není? Ono se to možná nenačítá, dokud hráč není nahoře. Aha. To bylo trošku zvláštní, ale dobře. Tak, teď bych potřeboval. Ty, když budeš tady... Ne, počkej, ty. Ty, když budeš tady, dokážeš střílet dolů. No, to je ono právě. Občas se tady píše, že to je interrupted, proto si radši stoupneš sem. Tady to jako rozpustíme. Budeš stát tady. Nebo... Budeš stát tady. Ty. Jakož to náš mák slavný, bude stát tady. Shadowheart si stoupne někam sem. Nebo ještě takhle, já nemám v plánu chodit dolů. Je možný, že oni projdou tou bránou, nebo se dostanou nějak nahoru, s tím se počítá. Ale já určitě nebudu chodit dolů bojovat. Takže tihleti. Nablízko. Počkej, vlastně Lazel má taky luk a šíp, že jo, ona může střílet takhle. Tak ty půjdeš sem. Nebo nebylo by tady vpravo ještě nějaký, ne, tady už je to docela obsazení, ty půjdeš sem. Přepneš si to na ranged. A v případě, že někdo přijde nahoru, tak ho začneš mlátit mečem. A ty budeš tady uprostřed a budeš dávat supportící spely. Tohle zní jako dobrý nápad. Quick save. A teďko to někdo musí zahájit, ne? Jak se to zahájuje, kurva? Říkal něco o nějakým... nějaký trubce, nebo co? Je Shadowheart a jediná je tady... na to, aby se mohla hejbat. A ještě bych mohl udělat jednu sračku, a to je vypít...
nějaký hasty nebo speedy. Čekat. Potion of speed. Až teda přijdu na to, jak se to zahajuje. Čekej. Hele. Že to bude ve startu to. Musí to být ono. Takže. Ty. Jo, ty jsi tady. Tak, a ty to rychle zahaj. Tak. Temporary hit points, jo, jsem získal. No tak jo. Tak jdeme na to. Ale kráva se přišla podívat. Jak milé. This is it. Everything turns on this. Mně ještě došlo, že já nemám vybraný ten režim s tím. Nebo tu scénu v OBSku, kde mám kurzor vidět. Takže takhle. Jo, ať to tu je vidět. Jak jsem si dal tu pauzu, tak já jsem tady něco vymyšlel a myslím, že i vypnul hru na chvilku, takže. I know that you are all afraid, but I also know that you have been fighting your whole lives. We have never been handed the easy choices or the gentle paths, and this is no different. These creatures would take our lives, our children, our future, and we must resist! A splinter of ice works its way into your mind. A pretty speech. It almost brings a tear to my eye. Now slit his throat and open that gate. The Absolute wants all of them dead. Mně je úplně jedno, co chce nějaká tvoje Absolut. Já jsem si svoji stranu zvolil. A na té straně taky stojím. You think you can stand against me and the Absolute? Jo, přesně to si myslím. Myslím si, že tady dokonce chcípneš. Tak. Aha, už to začíná, co? Že cesta půjde i horem. Ty vole, čekaj, ty má nějaký co si děláš prdel, co je to za damage, kurva? Já doufám, že takhle to tady nebude probíhat. To by bylo nepříjemný. Jo, mám tady nějaký temporary hit pointy, jak to psal na začátku, což je dobrý. Tak, uděláme si teda pro jistotu quick save, kdybych to náhodou posral na úplným začátku toho fightu, ale nedělal bych to během toho fightu. Tak a teďko, koho to tu vůbec máme? Nějaký ogr, nějaký zranitelnosti nebo rezistence, nikoli. Tu ten, nic. Tu ten, nic. Co je kurva tohle, to je prach nějaký chodící dynamit. Dead wish. Aha, jasně, takže on má v plánu vybouknout, tak to je dobrý. To je kurva skvělý, tak jo, hodíme tam nějaký bordel. Že by? Ice, nebo poison, nebo... Bych chtělo využít těch ohňů. Když se trefím sem, jak moc se to roz... No, já bych ještě možná s tím počkal chvilku. Jo, začneme tuto střílet pořádně tyhle ty šmejdy. No to bych čekal trošku větší damage. Čekaj, já můžu ještě jednou, jak je to možný? Už je lepší. No ten šíp asi dává málo, zase dává jako jiný stavy a věci, že jo. Dává tam ten led a tak. Lézel. Je super, že máš připravený luk. Máš ho připravený díky tomu, že já jsem ti to tak řekl. Hlavně musím dát pozor, aby to nebylo v range,
že ona by se skočila dolů, na to dávat velký pozor a radši střílet někam jinam, jo? Protože za žádnou cenu nejít dolů. Můžeš ještě jednou jako ta? Ne. Zajímavý je, že Zoinen mohla dvakrát. To je ono, jen mu dej tomu pavoukovi skurvenému. Shadowheart, ty budeš supportit zatím akorát. A já hned vím, co bych tady udělal. Oni jsou tady dva spely, který na to používám. Jeden je, že tady vznikne jedna iluze někde a druhá je, že kolem ní vzniknou tři. A já se bojím, že... Já nechci tu, jak jsou kolem ní tři. Ale radši dávej damage. Je točka, to je moc na dálku. Tak. To nebylo špatný, ne? A ještě můžeš někomu dát tady bonus. Třeba tady, ta je vedle pavouka, ta to bude potřebovat. Si děláš prdel, ty. Tak to je dobrý svinstvo tohle. Dejš, co pak budeš dělat, ty obrána je zavřená, to je dobrý. Mně se jak mi ta kamera skáče občas debilně, no. Jak je to chvilku dole, chvilku nahoře. Tohle no, tohle mě sere. Se mi to občas moc přiblíží. Já chci mít dobrý přehled o všem, co se tady děje. Tohle to bude průser, jestli to doběhne někam nahoru. Tak to bude trochu v prdeli. Ty sudy začít používat. Teď by asi mohla být ideální příležitost, ale. Skurvený pavouka, to se mi moc nelíbí. Ona schazuje dolů. To je čurák. Tak to teda ne, hochu. A hradby jsou obsazený. To je trošku problém. Silence úplně nepotřebuji. Darkness možná. Jak interrupted? Jo, ona je tady v rohu. A co takhle tohle zmrda schodí dolů? Nebo spíš damage? Spíš damage, co? Má dokonce 13, nějaký, co? Jak plus 5? Jo, to já mám asi taky, no, dost možná. To nebylo nejhorší. Pojď sem, ať tě neschodí dolů, pak tam když tak můžeš kdykoliv přiběhnout zpátky. Pavouk hnusnej. Takže se přepnem na milý zbraně. Že on mě schodí dolů, co? Mám trochu strach.
Dokážeš ještě se pohnout? Dokážeš. Což nebylo moc příjemný, ale co se dá dělat, tak si dej tuto, dobrý. Skvělá práce, pavouk je pryč, můžeme se věnovat těm dalším dole. Shadowheart. Je tady nějaký kokot, který by se nechal okouzlit? 30%? Nebo co to je? To mi nestačí. Čekaj, tady je někdo. Jsem si ho málem nevšim zmrda. Hele, tak to teda ne. Sakra. Co pa je? Ale to je nějaký divný, něco s tou hrou je. To je fakt nějaký zvláštní. Aha, no tak to mě kurva poser. Ale pojďme se něco podívat. Čekat. Nevím, co to tady přesně vzniká, ale to je nějaký divný memory leak. Ta hra si neustále nárokuje veškerou operační paměť. Furt dokola a dokola. Teď zabírá 22 GB v rámkách a snaží se furt víc a víc. Tak to je pěkně v píči, protože já jsem to během toho neukládal. Bude to uložit aspoň teďko? Do prdele, ono to nejde uložit, co? Kurva, tak to... Jsem fakt nasraný, quicksave taky nejde, jo? OK, tak od teďka ukládáme i v tom, i v bojích. Fakt to nejde, i když to máme nějaký... Nejde. Já to nemůžu uložit, tu hru. Která je takhle rozbitá. To si děláš prdel. To je fakt skvělý, kurva, takže takovýhle skurvený bug mi totálně skurvil, ty vole. Takovouhle epickou bitvu, která se vyvíjela podle plánu, tak to jsem fakt hodně nasraný, ale teďko. Krávo. Jdeme znova, no, to budu ukládat každou chvilku, hold. Jestli se tohle má dít. To mě dost naštvalo. Já si poprvé za celou hru a zrovna kurva vole v tomhle tom fightu. Tak, ty taky, pojď. Budeme to ukládat často, já na to seru. To fakt ne. Tak. Jo, počkej, target outside of normal range. To píše u všech, ne? Takže v pohodě, jo. Tak jo. Shadowheart, tak. Zkusíme teda ty sudy nějak využít. No, a teď by to chtělo zapálit nějak. Dokud to jde ukládat, tak je to v pohodě, hádám. Ono se bude i blbě chodit, ne, jim přes ten volej. Čekaj, já jsem se zase nepřipnul na ten. Je vždycky, ty vole. Vždycky se to nepřepnu na tu scénu, kde mám ten kurzor vidět. Hmm.
Critical miss, výborně. Ach jo. Může to někdo zapálit, když tady machrujete, kolik máte... Bože, jste tu něco chtěli dělat s ohněm, jste říkali předtím. Hele, pavouk. Opavuj se mě schodit dolů. Čekaj, jaký trou, já jsem se tu nějak ztratil teďko. Co se děje, kurva? Všichni jsme furt nahoře, že jo? Nespadl nikdo dolů. Nikdo důležitý. Dobrý. Tak, ideální příležitost to uložit. Já právě ani nevím, kdy přesně se to skurvilo, no to je blbý. Tady by šel hodit nějaká sračka. Ideálně nějaký... Jedovatý mrak nebo něco, jenomže jedovatý mraky byly mám pocit jenom... V Divinity, co? Explodes. Pojď, jdeme to tam jebnout. Neměl bych se napřed všímat tady toho. Mě schodí dolů, co? Ten pavouk. Kdo bude hrát potom? Bude hrát Lazel. Ten pavouk bude hrát kdy? Ten bude hrát tady. Takže Lazel ještě s tím může něco vymyslet. Je to neexplodovalo, to bylo úplně k hovnu. Teďko to, ty vole, tak to bylo hustý. Dáme si quick save radši. Blbý by bylo, kdyby se mi tady quick savenul i ten skurvený member leak, no. Do toho nějak, do toho saveu zakomponoval, to by bylo nepříjemný. Ale tohle to není vůbec špatný, já si myslím, že bitva je hodně v náš prospěch. Emerald Grove zůstane uchráněno. Já tebe jsem si vůbec nevšim, tak pojď. Copa? Možná, že to bylo jenom jednou, jo, ale já mám z toho nějaký špatný pocit. On jak je tady hodně nepřátel, tak mě napadlo, že by to možná mohlo právě způsobit nějaký takovýhle bug. Ale kdo ví, pro jistotu si to radši ukládat budu. Pavouk by už mohl táhnout do prdele. No tady to nějak se posralo, jak ona hrála po druhý, nebo tak nějak. Tak se to začalo nějak srát. A už to je zase, protože vidím ty FPSka. Že jo, už to uložit nejde. Co je to do prdele za sračku tohle? Je to normální? Asi určitě ne. A loudnout to aspoň jde do toho quicksaveu. Taky ne. Tak to je nějaký totální game breaking bug tohle. Tady se to skurví, že jo? Jo. Ale tak to je divný tohle. To je přesně ten moment, kdy to jde totálně do prdele. Jo, Tak to je skvělý, no. Ale tak buď to nějak vyřeším a pak to spojím, anebo pro případ, že by to video vyšlo a končilo tady, tak to znamená, že jsem na to asi hned tak přijít nemohl. To je nepříjemný tohle, to je fakt těžce nepříjemný, kurva. Tak tohle to vypadá, že je
V současné době na tady té verzi, která je momentálně aktivní a nejnovější, bug, protože jo, tohle je přesně to, co se děje mně, akorát ty lidi tady asi si nevšimli toho, že to žere celou ramku z ničeho nic, zkrátka. To, co popisujou oni, je zhruba plus minus asi to samý. A je to akorát, jim se to chová jinak, protože asi mají míň RAM, nebo nemají swap, nebo něco takového. No, takže já jsem se tady teď ptal, jestli někdo zkoušel psát na Larian Support. Protože tady to někdo navrhnul, tak já doufám, že nebudu první nebo jediný, kdo tam bude psát. A pokud se tady někdo nevozve, nebo něco takového, nebude tady nějaká indikace toho, že... Čekat, co? Ale potřebuji nějaký... Čekaj, emergency hotfix, že by? Ale to vypadá, že jo, ten Grow Fight je kompletně nějaký rozbitej. Je taky. Jo, ramka na 100%, to je přesně ono. Tak tohle to je hodně seriózní bug. A momentálně není nic, co bych s tím mohl dělat. I mě samotného sere, že se to takhle začalo jebat během tak, řekl bych, důležitýho bodu v tom příběhu. Nebo aspoň to považuji za důležitý bod. Je to taky blbý, nepříjemný, ale co už no. Tak já tady to video vydám tady s tím zakončením, že prostě jo, není co s tím dělat. A uvidíme se příště, až vyjde další patch.